Pojďte se přihlásit na soutěž, pojídání trní, doma hlad, klidně přijďte. Takže můžeme ho kaři? Lída Bolovičková ze Zlína, my ho tady vítáme. Dvojku má Ladislav Kubán z Hovězí, domácí soutěžící. A trojku Pavel Šulák z Huslenek, vítajte tady na Hovězí. Čtvrku má Jaroslav z Němec a je to Bystré u Poličky z Vysočiny. Takže je tady, má to skoro nejdál, já bych řekl úplně nejdál. A pětku má Petr Pílek z Prostějova. Opravdu máme tady zastavit Hanáky a já nevím koho všeho. Šestku má Franta Šťastný ze Setína. A sedmička, prosím vás, zvlášť bych ho přivítal, je Ivan Jurčík, Kovářská Bystrice, Brníště, Slovensko. A je to družební obec s Hovězím, takže je tady a podpoří pan Ivan Jurčík tu družbu, kterou tady má Hovězí s Kovářskou Bystricí Brníště. Takže to je našich 7 soutěžící. Já bych je jenom upozornil, prosím vás, že soutěžíme v délce 10 minut. Máte 10 minut na to, abyste skonzumovali co nejvíc jitrnic. Prosím vás, když budete konzumovat, tak jitrnice má 2 konce. Tak z každého konce musíte zanechat ty hliníkové svorky, aby se potom dalo spočítat, kolik jste toho skonzumovali. Jinak, jakým fortelem, jakým způsobem je budete konzumovat, záleží na vás. Vidím, že jste si zajistili tekuté takové poplachování, aby vám to šlo krásně do žaludku, jícnem. Takže soutěžící máme připravené. Já ještě jednou zopakuju. Lída Borovičková, Franta Šťastný, Petr Pírek, Pavel Šulák, Ladislav Kubán, Jaroslav Němec a Ivan Jurčík. Jak jsem říkal, z Vysočinu přes Hanou, Valašsko až na Slovensko. Takže máme tady časomíru. Tak vážení, a jak budeme vidět, že dojídáte, hned vám tam dodají další. Podívejte se, máme plnou bednu. Neoškalajte se, jeste. Takže jsme nachystaní? Takže soutěžící nachystaní? Můžeme to spustit? Diváci nachystaní? Výborně. Jak jsem řekl, klidně pozbuzujte svoje favority. Možná, že jim to lepší poleze do žaludku. Takže musím připravit 10 minut. Pozor, teď! Takže pozbuzujeme, samozřejmě je začátek. Podívejte se. No. Ano, jak se tak divu, každý soutěžící má jiný způsob. Někdo kuše, někdo jenom tak odpočívá, ale nebojte se, to je klam. Každý klame tělem, ústama, jak my říkáme, hubou, ale jo, ne.
paní Borovičková, ta si dala právě poháry Borovičky, takže to ohromné. Ano? Odzadu první? První. Tak popřemýšláme, možná, že k tomu dojde. Takže, vážení a milí, konzumujem. Kolik máme minut? Takže minutka utekla. Takže pozbuzujem, tady je mrtvo, pozbuzujem. Ježíš Maria. Tak. Slíbte jim na konci, že jim dáte, co jim na očích uvidíte. A jedou. No. Jak jsem říkal, výtrníčky valašské jsou tady od řezníka uzenáře pana Rytra z Valašský Klobouk. Je to tradiční dodavatel. Prosím? Jasný. Včera běhalo po dvoře. Včera běhalo po dvoře a i s váma. Dneska už je na talíři. Vy bohužel ne, tak buďte rád. Že se... Jasný to, víte, že jo. Takže 8 minut, takže 2 minutky utekly. Času dost. Jíme. Tak. Ale je vidět, že někdo je úplně nenasytný, to je dobré, jo? Ale já se musím jít podívat na zahraničního soutěžícího, který jsem přijel vlastně kvůli tomu. On od včerejška neměl nic v hubě, takže... No... Ne, jes, Neruš, já se přihlásím toto, neboj se. Takže... Tak... Výtečně, ano, dělá to dobře. To není jeho první soutěž. Tak... A pan Šťastný, to je starý rutinér. Ten zabíjá 4x do roka, aby si to projel, vyzkoušel. No a samozřejmě... Máme tady zastoupení, dá se říct, skoro celé republiky. To víte, Čecháci nepřijeli, že to mají daleko, že jsme jim nechtěli dát jízdné vyplatit. Možná příští rok přijdu na kole. Tak nevadí, ale máme tu Moravu a máme tu Slovensko. Naši bratia Slováci, týden jedí, ohromné. Takže tak to má být, však nebojte se, my přijdeme k vám, přichystajte tam nějaké taky speciality. Neboj, my vám to tam víme. Slivovicu. Na Slivovicu, to víte. Abyste neproděli, abyste měli tolik napálené, až tam přijde naši odrazí. Jasný. Tak a co pak naše jedna jediná žena? No, ta si vede výborně. Svěřila se mě jenom tak koutkem o toto, že 2 dny nejedla. No, nejenom ona, celá rodina, protože ona říká, že já nebudu vařit a dívat se, jak doma jel, tak 2 dny nejedli. To je ohromné. Manžel ten od rana tady se od stánku nehne. 3 minutky, máme 3 minutky. Výtečně. Tak. Ano, Ivan na to šel od lesa, už si dává slivovičku. Takže je to ohromné, je to vynikající. Tak. Ažišmankote. Ale můžou všichni, neplažie, ogařiska, to je zajímavé, všichni jsou klidní, všichni. Ono až bude poslední minutka, tak to bude záběr. Takže jedem, jako zmedem. Tak ještě jednou vás informuji, Lída Borovičková z Lín. Franta Šťastný Vsetín, to je 6, 2 minutky. Petr Týrek, 5, Prostějov. Pavel Šulák, 3, Husanky. Ladislav Kubán, 2, z Hovězí. 4, Jaroslav Němec, Bystré u Poličky, Vysočina. A 7, Ivar Julčík, Kovářská Bystřice, Brnice, Slovensko. Tak. Je to Ivan, pojďme.
A pánové a dámo, jakmile řeknu stop, všecko položíte, dopít můžete, ale všecko položíte z ruk. Minuta a půl, už se blíží dušná, už je vrcholek dítě skoro. Tak, minutka a půl. Prosím vás, vůbec se neovčadajte, máme tady první pomoc. Celky mají vrašny, nevím, jestli v ní mají nějaký obvaz, ale máme zajištěnou první pomoc. Dokonce jsme domluveni aj s rychlou záchranou. Je to minutka zbývá. Tady tu přijede do 3 minut. A dokonce ještě před soutěží někdo navrhoval, že neměli bychom zajistit aj Žárského. Já říkám, a na to ne. Takže všecko máme pod kontrolou. 44! Pojďme na to! 30! Ivan, celu, tak! 20! 24! Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Položíme všecko, odstoupíme, můžete si zapít, můžete se najíst, odstupte jenom od vás. Pojďte potlesnit, podívejte se na ně, výborné. Teď komise, vy vydržte, komise bude počítat, kolik jste toho kolik máš, tady máš čísla, takže. Takže, prosím vás, letošní soutěž v pojídání Valašských Jitrnic skončila výborně, 7 soutěžících, je to takový průměr, loni bylo 8, někdy bylo 5 a to bylo 11. Já jenom bych připomněl, je tady rekord v pojídání, nechtěl jsem to říkat na začátku, aby náhodou jsme někoho neodražili, takže zatím uvidíme, jak porota spočítá, kolik kdo, ale jak se tak dívám jenom po očku, rekord asi překonán nebude. Ale to nevadí, to vůbec není o tom, aby jsme překonali rekordy. Důležité je, aby jsme se zúčastnili. A možná za nějaký čas, za 50, za 100 roku to bude i na olympiádě. Takže vydržte, jeste, trénujte, ať máte žaludky připravené na to, že jednou se zúčastníte i olympiády v pojídání Valašských Jitrnic. Takže já se, teď budu mít pár dotazů. Madam, jak se vám tady soutěží? No perfektně. Po druhé na soutěži. No vidíte, to je tím, že jste trošku vyrostla, pomládla, tak jsem vás nepoznal, tak se omlouvám. A jaké jitrničky jsou? Jitrnice úplně vynikající. Takže počkáme si na výsledek. A teď se zeptám tady. A co vy? Dobrý, akorát malo svařáků. Jo, malo svařáků. Jo, tak to musíš si tým ti měl dodávat. Ne ty. Takže pojď. Vysočina, potřebuji se zeptat. Teď tady mám dalšího soutěžícího, Zuslenek, jestli se nepletu. Jak ty jsi spokojen? Dobré. Najedl ses? Kdyby to bylo o chvíli delší, tak ještě bych sportoval se. No, tak uvidíme, ono je to stabilně těch 10 minut, já myslím, že stačí. Příště buď víc hladný. Tak, a už tady máme Vysočinu, je to tak? Jsi z Vysočiny, nespostil? Vysočiny, ano, tady už máme Vysočinu, já si to pamatuju. A jak ty? Jsi tady poprvé, nebo už jsi zúčastnil? Už jsem tady byl dvakrát asi, no. Takže trénuješ doma? Trošku, výborně. Takže na Vysočině pozdravuj, jo, a budeme rádi příští rok, když se objeví znova. Tak a co tady, soutěžící, jak ty, jak to zvládáš? Jo, výborné, tak si vítám z času. A já vím, čas je čas, ale jak i trničky, jsou dobré? Dobré, výborné. Přejeme ti do další, jiného soutěžení, ať se ti daří. Franto, jak tobě se...
Jak tobě se dařilo? Tak dneska dobré to bylo. Jo, počasí dobré? Ví, no. A měl se, nebo poslouchal svoje příznivce? Poslouchal, byl jich tu hodně, jako, opravdu. Děkuji. Teď já se ještě zeptám na jednu věc, Franto, jaký máš tady rekord? Rekord těch 13 za 10 minut a těch 16 to taky bylo tedy, ale to bylo za 15 minut. Tak vidíte, to je náš mistr, 13 jich měl za 10 a 16 za 15 minut, to chce potlesk. A teď už tady mám kamaráda ze Slovenska. Ako sa ti súťažilo? Súťažilo sa ti dobre, no, jelitka boli výborné. Ne, jelitka, itenic. Jelitka, itenic. Výrobca, výborné, ľudové. Takže, ne som myslel, že budú teplé, vypražené, že by sa tak lepšie jedli. Ne, u nás sú takové, tady nic na tom nezměníme, sú rád, že to... Ale výborné, výborné. Takže... Výrobců na Slovensku vyjají podobné, ale výborné body. Takže já věřím tomu, že v některých následujících rozhách se tady zhovězí, delegace zúčastní nějaké akce u vás, takže pozdravuji tam, bylo slyšet, že tady máš tým. Ano, mám tu tým a máme družbu s vámi jako brniští tu hasiči, takže chodí já, tak pozdraju. Takže hasíte aj to, co vás nepálí, je to výborné. Takže to byli jednotliví soutěžíci a už se blíží do počítání, takže slyšeli jste jejich vyznání, jejich to. Někdo by chtěl delší čas, že za ten krátký čas málo toho snědl, že ještě doma si musí něco dát, když přijde. No, takové jsou regule soutěže, já si myslím, že jsou pro všechny stejné. A do budoucna opravdu dvě věci. Musíte mít na zapití a on je velice dobrý i ten podpůrný tým. A Slováci ho měli tady fantasticky. Děkujeme. Ale samozřejmě i vy jste byli výborní. Za to vám děkujeme. A opravdu ráno po 8, když to začínali, tak jsme si přáli, kež by přišli lidé a vy jste přišli. Takže za to vám děkujeme. I jménem pořadatelů vám děkujeme. Ivan Jurčík, Tomáš Kavistice. Prvníště Slovensko! A skonzumoval 7 celých jitrnic! Na druhém místě skončil z Vysočiny Jaroslav Němec, Bystré u Poličky! A skonzumoval 9,5 jitrnic! Vynikající výkon! A na první místě Kanta Šťastný ze Vsetína, 11 jitrnic. Opět získal první místo, je vidět, že to je starý matador. A prosím vás, všem ostatním od 4. do 7. místa nebudu říkat kdo jak. Díky vám za účast a doufejme, že příští rok se přihlásíte a že toho skonzumujete víc. Děkuju vám. Vítězům Ivanu Jurčíkovi, Jaroslavu Němcovi a Frantovi Šťastnému za třetí, druhé a první místo a všem ostatním za účast. Děkujeme moc, vám děkujeme a bavte se o zbytek dne tady na Hovězí na Kateřinském jarmarku. Ať se vám daří. Děkujeme. Dobře. Zvojka zdraví pana starostu Huslenky, Holina Srbalového. Soutěžící z Huslenek zdraví svého starostu.